vy nepojíte do Slavě, ale nepojíte tam, jo, kdyby nebyl hřiště u Slavu v lese. Tam je ta várna, ne? To tam jistou? No jo. Máme tam zadě teď. O, bacha, bacha! Pět metrů. To bylo kurva viac jak sekunda. Máme nafetovaný Já jsem tady určitě tady s autem. Já jsem pod autem, nejdeš mi, neboj. Řekněte si sami, to zadní auto. Pre tu srandu to můžeme uznat. Dajme to mě, že... Tak co? Za ten waterboarding. Hej. Máš to tu, jo? Ano. Ale to auto neodpálí, to se ten granát. Ty ne, já to uznávám, protože si chápu to, že nemáte nic proti autům. Tak prostě to beru tak, že prostě to explodovalo a rozjebalo mi to auto. Zadní auto aspoň nám nechejte jako takhle, přední ti pustím. To super, klobuk dole, jako je. Takže dejte si, napište si čárku jedno auto, ano? Dolar. Máš dva? Já iba jeden mám. Já se počkej, ani nevím, kde to mám. Vždycky jeden musíš mít. Máš kutu nějaké drobné? Tak dáš ti dolár, kalani. Dáš ti dolárek. Dobré. Tak máme šetřeno. Ale tě jebal! Dobré, dobré, dobré. Dobré, akci. Máš ty, kdo s vás vyleze z pezí, hned automaticky umře. Daj pozor, daj pozor. Počkáme si, počkáme si. Počkejte, můžete vypnout ten motor na chvilku. Na ten, máš na výběr, vrátit se nebo umřeš. Čo? No? Je mimo boja radšej. Pasujem, keby náhodou. Všecko, co nemá reflexy, vesu se střílí, jo? Běž tam, běž tam. Já musím dát dolárek. Běž, nabíj ho. Běžte. Ale bravo si, že všichni si přiznali. Prosím, že si přiznali. Aha, on byl zadoval. Dvě minuty. Dobře, kvále, dvě minuty. Daj mi bediky. Co je? Krinát, jo? Vladimír! Může, to jsou herní auta. Vždycky se řekl, že se to trvá. Já musím běžet, počkám na ostatní. Jsi ti viděl hodně. On ti nechali ve štiku. Ale to je začal hned dosypaný za to, až schodí a dáli. Ale to je základy. Auto je zničené, no. Hej, či vodič je zničený? Ne, auto je zničené, já jim to přiznávám. Dobré. Sorry, chalani, já jsem musel. Vládala ruka, že? Já to máš zavázat.